Svátek svatého Martina nepatří sice přímo do období adventu, ale je s ním historicky spjatý a také v lidové tradici se k němu váže řada obyčejů, které s adventem přímo souvisejí. Proto má svatý Martin v předvánočním čase svoje pevné místo. Kdo vlastně byl onen Martin, kterého církev později prohlásila za svatého? Narodil se začátkem 4. století v římské provincii Panonii, dnešním Maďarsku, jako syn císařského setníka a místní dívky. Otec z něho chtěl mít vojáka a proto mu dal jméno po římském bohu války Martovi. S rodinou se malý Martin brzy přestěhoval do severoitalské Pávie, kde prožil velkou část svého dětství a mládí. Otcovo přání, aby šel v jeho stopách, se mu příliš nezamlouvalo. Toužil po životě v samotě a rozjímání. A když se poprvé setkal s křesťany, cítil, že jeho život by se měl ubírat právě tímhle směrem. V 15 letech vstoupil do jízdního pluku, který byl záhy odvelený do Gálie, dnešní Francie. Stal se z něho spolehlivý a odvážný voják. Jeho vrstevníci ho sice pro jeho laskavost a dobrotu měli za podivína, ale nadřízení s ním byli nadmíru spokojeni a brzy ho povýšili na důstojníka. Když mu bylo 18, vracel se podle známé legendy za mrazivého večera z jízdní obhlídky do vojenského tábora v Amiensu. U jedné z městských bran ho oslovil prokřehlý žebrák v cárech a prosil o almužnu. Martin neměl u sebe ani peníze, ani jídlo, které by nešťastníkovi poskytl, ale hned si věděl rady. Rozťal mečem svůj široký vlněný jezdecký plášť a polovinu žebrákovi daroval, aby se aspoň zahřál. V noci se Martinovi ve snu zjevil Kristus, zahalený do poloviny jeho pláště, a říkal andělům, kteří ho obklopovali, tohle roucho mi daroval Martin, který je teprve na cestě ke křtu. Událost nasměrovala celý jeho další život. Martin se dal pokřtít, požádal o propuštění z vojska a založil malou mnišskou osadu, ve které žil v odříkání, chudobě a pokoře jako pravověrný křesťan. O mnoho let později se stal biskupem v Tours a také v tomhle vysokém postavení vytrvale šířil Kristovo učení. Na životních zvyklostech ovšem až do konce svých dní nic nezměnil. Jako první byl prohlášený za svatého nikoli pro mučednickou smrt, ale pro příkladný život. V českém lidovém kalendáři byl svátek svatého Martina důležitým mezníkem. Na začátku listopadu už byla zpravidla všechna úroda ve stodolách, ale na polích zbývalo stále ještě dost práce. Pilně se oralo, rozvážela se mrva, uskladňovaly brambory, zpracovávaly luštěniny, vylupovala kukuřice. Všechno se muselo stihnout do martinského posvícení. Jen sklizeň cukrovky každoročně trvala až do zámrazu. Pak už zbyly jen práce pod střechou, v suchu a za větrem, na které se po celoroční dřině těšila hlavně čeleď a námezdní nádeníci. Mlácení obilí na mlatě cepy a později ručními mlátičkami se mohlo protáhnout až do jara. Hospodyně sušila ovoce, vařila povidla a ukládala v komorách zásoby na zimu. Co nestihla nastřádat v létě a na podzim, to v zimě chybělo. 11. listopadu na svatého Martina dostávala čeleť mzdu. Ten den opouštěla službu a hledala si místo jinde, nebo si službu o další rok prodloužila. Bývalo zvykem, že hospodyně napekla velké buchty plněné mákem, které se přidávaly ke mzdě na odchodnou. Specialitou svátku bylo pečivo rohlíkovitého tvaru skynutého těsta, plněné mákem, povidly nebo mrkví, kterému se říkalo martinské rohlíky, podkovy, roháče nebo zahýbáky. Pečivo připomínalo rohy hovězího dobytka nebo podkovy koně svatého Martina. Čeledínům a děvečkám odcházejícím ze služby se říkalo Martinci a hledání nové služby, ale i lehkovážné zahálení se označovalo jako martinkování.
Martinci se totiž v těch několika dnech volnosti dopouštěli všelijakých rozpustilostí a výstředností, kterými byli proslulí. Také obec ten den uzavírala nové smlouvy s lidmi, které zaměstnávala. Byli to obecní pastýř, ovčák, ponocný, strážník, případně kovář nebo kantor. Obecnímu pastýři svěřovali sedláci všechen vesnický dobytek, proto ho vybírali zvlášť pečlivě. Musel dobytku nejen rozumět, ale musel ho umět i léčit a také se dobře vyznat v počasí. Dostal k obývání obecní chalupu, pastoušku, někdy i kousek pole k obdělávání a mohl si držet vlastní krávu. Bývalo zvykem, že za celoroční službu obdržel pastýř mzdu jednak v penězích, jednak v naturáliích, hlavně v obilí. To se mu o martinském svátku takzvaně nasypalo. Každý sedlák totiž nasypal na jednu hromadu tolik dílů, kolik mu pastýř pásl kusů dobytka. Z nasypaného obilí se pak odebralo množství určené pastýři na mzdu i naturálie a z toho, co zbylo, se nakoupilo pivo k zapití smlouvy. O slavě se říkalo Martinská sýpka nebo někde také Bejkova svatba, protože pastýř se staral o plemeného býka. Hostinu zajišťoval sám pastýř, ale tam, kde byla spojená s obecní valnou hromadou, se většinou odbývala u rychtáře. Při ní sedláci skládali obecní účty a zapíjeli konec sklizně. Svátek svatého Martina provází několik dávných tradic, jejichž původ sahá až do starověku. Je to například průvod s pestrobarevnými lucerničkami nebo lampiony, který prochází městem v čele s Martinem na bílém koni. Mimořádné obliby došlo martinské posvícení. Svátek svatého Martina byl totiž poslední příležitostí k bohatému hodování před adventním půstem. Neodmyslitelnou součástí svátečního jídelníčku byla odedávna pečená husa. O tom, proč zrovna husa, se ze života svatého Martina dochovaly dvě legendy. Jedna říká, že když měl být Martin jmenovaný biskupem, z vrozené skromnosti se před takovou poctou ukryl do husince. Husy ovšem svým kejháním jeho skrýž prozradili a od té doby za to pikají na pekáči. Druhá legenda tvrdí, že husy svým hlučným kejháním rušili Martinovo kázání a za to se ocitli na svatomartinské tabuli. Skutečný důvod je ovšem prostší. U každé větší usedlosti se dřív chovala velká hejna drůbeže, hus, kachen i krůt. Martinské posvícení se slavilo v době, kdy se nejen scháněl z pastvy dobytek, ale domů se stahovala i drůbež. To byl hlavní důvod ke zmenšování jejich počtů. Při slavnostním obědě hospodář husu pečlivě rozdělil. Nejmladší čeledín dostal křídlo, aby celý rok jen lítal, starší čeledín potom stehno, aby dobře běhal a nebyl líný. Z části prsní kosti, které se říkalo kobylka, předpovídal hospodář průběh nastávající zimy. Bílá kost znamenala tuhou zimu a sníh, kost do modra zbarvená slibovala zimu mírnou, ale vlhkou. Na svatého Martina se také poprvé od sklizně vinné révy ochutnává první víno nového ročníku. Ne dřív. Teprve v noci na svatého Martina se totiž podle pranostiky mošt mění ve víno. V duchu obnovené tradice se mladá vína otvírají 11. listopadu v 11 hodin.